tak může vzniknout nápad rekonstruovat takový dům. No tak jako patriot a žatečák jsem tady chodil dlouhý roky kolem a říkal jsem, proč zrovna tenhle dům takhle dopad. Je tady pouze zeď, tam rostou stromy. No a pak jsme jednoho dne jsme vlastně mluvili s panem architektem Vaničkem a on řekl tu památnou větu, řekl, no a to jsou dotace, to se dá zařídit. No a tak to už je několik let vlastně, od té doby jsme v tom leželi a zachránili jsme ten dům. V 50. letech minulého století tady profesor Líbal dělal se svými kolegy průzkumy, tak už tenkrát je Mederův dům zaujal svou jedinečností. Tenkrát o něm napsali, že je to významný měšťanský dům s gotickou podstatou sahající do 14. a 15. století. Když ten dům dneska vidím po rekonstrukci, tak je to úplně nádherný, je to krásný. Říkal pan Antony, že to teda zrekonstruoval podle obrázku ze začátku 20. století. A dneska teda, když je to všechno takhle zrekultovaný, krásně udělaný, tak dneska bych se hned nastěhovala.